Už od roku 2000 poskytuje město Litoměřice dotace na solární ohřev vody. Na podporu města při využívání sluneční energie nyní mohou nově dosáhnout i podnikatelé. Rozšiřujeme tyto dotace i pro podnikatele. Toto souvisí s tou koronavirovou krizí, která tady byla, a bylo to rozhodnutí vedení města, abychom podpořili místní podnikatele. Bude to jednak o ohřevu teplé užitkové vody, ale zároveň se také připravil dotační program pro podnikatele na zachytávání dešťové vody. Co se týká solárního ohřevu teplé užitkové vody, tak mohou žádat o 40 000 korun. Ten systém je úplně stejný jako u občanů města, takže občani musí mít, nebo ty podnikatelé musí mít solární panely o minimální ploše 3 metry čtvereční a musí být občany města a musí splnit podmínky jako bezdlužnosti vůči městu. U dešťové vody vlastně je ten systém úplně stejný také jako u občanů, kdy mohou žádat i podnikatelé na dotaci ve výši 49 990 korun s tím, že tam je to omezeno 5 korunami na litr objemu nádrže na tu dešťovou vodu. Ekologický a úsporný význam ohřevu vody pomocí solární energie se nejvíce projevuje v teplých měsících. Existuje spousta ohřevu vody, kde se spotřebovává plyn, anebo dokonce i tuhá paliva, i v tom letním období, což je vlastně škoda, aby se znečišťovalo ovzduší. A pokud tam jsou instalována solární zařízení na ohřev teplé užitkové vody, tak výrazným způsobem se zlepší to ovzduší. A v tom globálu po těch 20 letech, tak to dělá poměrně zajímavá čísla. Pokud jde o dotační program na podporu zachytávání dešťové vody, tak zde se jistě každý ihned vybaví celou záplavu informací valících se na nás ze všech stran o katastrofálním suchu a nedostatku vody. Maximálně využívat dešťovou vodu i ve městě bude proto také v Litoměřicích v příštích letech prioritou. Město se připravuje na takové věci, aby se ve městě zachytávala dešťová voda, aby voda neodtekla hned pryč. Nejde jenom o zachytávání dešťové vody v nádržích, jako na dešťovou vodu, jako v nějakých těch podzemních, ale zároveň také se mění trošku harmonogram v sekání trávy a v údržbě zeleně obecně. Máme takové projekty, které by měly také zlepšit třeba klima, takže pokusíme se zrealizovat i mlžný stožár, kde bychom chtěli vyzkoušet určitou míru ochlazování a čištění ovzduší a zlepšování vlastně klimatu. A jedna z takových zajímavých věcí, kterou bychom chtěli realizovat, je vybudování automatických závlah na v ulici Mezibraní, kde by mělo také dojít k výrazně zlepšení jako klimatu. Tím, že se prostě zrealizuje tam parková úprava, kde budou instalovány automatické závlahy a bude tam také nádrž na zachytávání vody. Veškeré informace o dotacích z programu životního prostředí naleznete na webu města Litoměřice.